červeného draka. Ano. Tam sledovat. To ti vyskočí, že jsem začal. To mi je úplně jedno, protože já jsem chtěla streamovat strašně moc na Twitchi, ale mi to prostě nejde, takže... Co ti nejde? Ti mají problémy. Mně prostě se neukazuje obraz té hry, kterou bych chtěla hrát. To je o nastavení. A ať se snažím, jak se snažím, tak mi to nejde. Chtěla jsem streamovat Left 4 Dead, prostě jak jako já, holka, levá hraje čtyři, prostě... mrtvá dvě. Oh. Jak já jako holka hraje prostě hru, kde zabíjí zombíky. Jibigilaku, zapni to, nebelti a zapni to. To jsem nehrál tak 10 let, ty vole. Levá, levá čtyři, mrtvá dvě je legendární. Bych možná nemusel koukat na ten stream, co? Jakože jak chceš, no. Já se opustím za chvíli. Vlastně my se nemůžeme dívat na stream. Kdybych mrtvá. Protože bychom zjistili, kdo je kdo. Oh my god, to je zlé. Ne, tohle je těžký. Kyro, co děláš poludním ty elektriky? To je těžký. Ne, říká, že to je těžký. Pš, já nejsem sus, to je jenom těžký. Jo, já ten task taky nemám ráda. One of us, one of us. Mrtvola! Mrtvola! Hele, mrtvola! Ne, to je vagaga. Není to vagaga. Není to vagaga. Všichni zelený, to je divný. Vagaga je mrtvý. Proč má křidílko? Protože je mrtvý. Ne, protože je garden angel. Může teďko někoho zachránit, jako by role. On je angel. Ano, on je jako dub, teďko může někoho zachránit. Kiroro, kdo tam byl? Nikdo. Já. No, ale jedna. Byl na přídi úplně to. Jako my nebudeme, my jako nebudeme říkat, pro koho jsem. Mně se přijistá, co se stalo. Krátě si to rozdělili. Přišel mi e-mail, asi že Vigilák streamuje. Nějak má otázku. Ok, tak já to pak zvednu. Kdo je tu impostor? Thank you.
Kdo ještě nemá hotový task? To tady všichni. Kdyby Jáku. Jsem vás chránil, ne? Já nevím, chránil? Chránil, jo. Takže tak kdo to byl? Taký. Kdo jsi zkoušel chránit? Já jsem prostě lítal za Blackým a koukal jsem, jestli se k někomu moc pěko, jestli se k někomu moc lísá. Jak to je, když máš křídelka, tak můžeš někoho zachránit jednou, nebo? No, můžu mu dát ochranu, nevím, jak to funguje, ale můžu. No, podle mě můžeš jednou. No, to tak jim to. Na. Někdo nám chybí. Mety nám chybí, Mety došel. Přidej task. Asi přidej. Bylo toho málo. A já jsem už byla dvakrát vědec. Vědec? Já přidám tásky jo. A je to role dost na hovno. Co to je za roli vědec? Vidíš vajmu s všem všech ostatní. Kdykoliv kouknout, kdo je živej. Ale mám tam baterku. Dobře. Jsem zjistila, jakož mi psal hint. Já jsem teďka neměla vůbec žádnou roli. Já jsem v začátku neměla ani jednou, takže jako... Já jsem si říkal, že vypadá kůžimo, že teďka to, že prostě duchové mají teďka křídla, pak mi došla jsem Guardian Angel. Ne. O, to je skvělé. Já odepíšu tady to, odepíšu Donaldovi a Marlimu a hnedka to pustím. Jo, kdybych streamovala a hrála s nějakýma cizincama, tak to bych nadávala. Někteří jsou fakt blbí. Ahoj Kiraro, vítej v chatu. Mám to vypnutý, neboj. Jenom mu nahání firmanost, jo? Proč to moje miminko taky nemá takový ten šnorchlovský, ty šnorchlovské brýle prostě? Ahoj, Blacky. Ahoj. Ahoj. Nezaslouží. Ono, to moje miminko chce taky prostě plavat. Ne, smula. Ah, jo. Musíš se naučit zadržet dech. Víte o tom, proč že tam? Miminka, když se narodí, tak umí plavat pod vodou a prostě jako... Nemusí k tomu... Obzvlášť když jim zamáváš penězma. Viděl jsi to album Nirvány, že jo? Jo. Impostry nezvedáme, emergency discussion, voting... Počkat, jak nám zahybá s Marlim? Abigail, jak nám zahybá s Marlim a to nám hlavně nepozve sem. Já chci slyšet jeho hlas. Come on, Marliho. On si s tím píše jenom. Aha, no tak to jo. Ne, na HCZ hrajem. Wait, what? Jakože světlena s Marlim? S Donaldem. S Donaldem. Já jsem se s vámi ještě nezahrála na hoc, musíme si zahrát někdy. Tak přidal jsem jeden long a jeden short task, už by to mělo být. Elo, ty jsi nebyla na Oxfordu, viď? Nebyla. A na předvánočáku? Taky ne. Tak jo. Proč? Jako prý chtěl jet, ale bála se tě tak nejela nakonec. Já jsem se tě bála, tak jsem se rozhodla, že nepojedu. To se tě vůbec nedivím, no. Já se sám sebe taky bojím. A tak to je dobře. Co zase Windows dělá za píčoviny? Já mám aktualizovaný Windows. Nebo aktivovaný Windows. Už ne. Někdo ti sebral licenci.
Vyndoval jsem pizzu. Mňam. Pizzu z ventu. Teď mě tady bude srát, jak mám přes tlačítka aktivujte si Windows. No. Ne, teď jsem dělal dvakrát za sebou úplně stejně. Jakože na stejném místě se to normálně reaktivovalo. Byl uprostřed jídelny. Teda. U stolu. Poslední večeře. Zase je to Guardian. Já myslím, že většinou ten první, kdo umře, jde na Guardian. Je 50% šance. A proč mi nefunguje overlay? Nevím, ale hlasuju takhle. Já to follow Wolfe. Pro koho hlasujete? Do prdele, Blacky je mrtvej, já nemůžu hlasovat pro Blackyho. In your face. Tak, pro koho hlasujete? Ne. Halo. Nemám žádné indicie. Skipuju. Vím. Mám to 50-50. A já jsem se rozhodla, že pro tebe teďka hlasovat nebudu, a ty takhle. Já jsem říkala, že Matthew už jsem šikanovala dost v předchozích hrách. Tak teď se zaměříme na falešnou Elu, chápu. A teď jsem jakože fakt smutný, že mi nefunguje overlay, to se potom na to budu muset podívat. Tak já se ti nedivím, když jsem falešná Ela, tak jako... Co jinýho skrýváš? Přesně, no to byste, to radši nechcete vědět. Pojď. Jste šli spolu? Kirara, já jsem viděla, jak jsi utíkal. Já jsem to viděla. No to ne, já tak jsem to viděla, report, jasný. Já jsem viděla oranžový záblesk, protože Teskon jsem chodila, protože jsem ji hlídala. A prostě no právě, bum, jak mohla umřít. Měla nejlepší příležitost. Když jsem dělala task, tak bum. Ale zase Kirara měl takových příležitostí mě zabít a nezabil mě, takže... Tohle je jako self-report. Ne, já... Prohrajete, když mě reportujete teďka jako. Jakože když mě vyautujete prostě. Říkám vám to, on jí zabil před mýma očima, no skoro, protože jsem dělá tázka, ale... Jasný self-report. Tak to nebyl self-report. To nebyl self-report. Yeah.
Je to Matty, já ho viděl, jak se za mě přestrojil. Fakt? Jo, a já jsem viděl, kolikrát naživu, tak jsem nechtěl hnedka mačkat ten, ale byl jsem na security, ty si kouknul ke mně do security a běžel se někam vedle. A pak jsem viděl na security, jak běží jenom Vagagas. Říkám, aha, tak to asi nebudu já, co? Co ty víš, tě? Hej, ale jako v prvním kole, když jsem se rozeběhl a zabil mě jiný bleký, tak jsem přidali v tom updateu něco, co jsem jako úplně nečekal. Promiň, ale fakt jako... Ale já úplně... Omlouvám cutie pie, že se self-reportla, ale očividně viděla přestrojenýho někoho. A mimochodem, emergency meeting tlačítko se musí teď nově držet? Ne. Mě nešlo, lezeš do něj a musíš ho zmáčknout. Já jsem ho, aha, takže dvakrát, jo. Jakoby musíš, jen přidáš Ečko, otevře se ti okýnko a tam musíš máčknout fyzicky na to červený tlačítko. Tak to dřív myslím nebejvalo a tady v ten moment mě metí. Jo. Jakože jsem opravdu prostě zmáčkl, říkal jsem si, dobrý, udělal jsem to prostě, mám emergency meeting. A nejenom jenom prostě vyskočil nějaký okno a kuch. Tak nic. Ten moment ti Blacky zabil, co? To nebylo vtipný. Hej, ale to jako přeměňovat... Sebevražda není vtipná, jo? To je hodně zákeřný. Od začátku jsem podezříval Mattyho, ale nebyl jsem ochotný to na něj svést, dokud jsem se neviděl na kameře. Já si říkám, tyve, kolik nás žije? Žijeme jenom 3 nebo nás žije víc? Tak jsem vyšel do adminu se podívat, kolik nás žije. Držel jsem se Kirary, aby jsme neumřeli. No přeměňování se v někoho jiného, to mě docela dost zmate, takže promiň, že jsem označila. Odátku naprosto. Od toho startujem. To je už člověk nemůže věřit vůbec ničemu. Ano. Když už můžou venti ty crewmatei, když mají roli. What? Inženýr může ventit. Inženýr může doventit. Co to bylo těsně? Třeba, že zdechnu všichni. Je Big Gila k navigaci. Navigaci. To je si vypadá to blbě, ale já jsem fakt načel předtím.
To je jako kde je ten ve přídi? Mm-hmm. Navigace vpravo, ne? No, vpravo úplně, no. Tak já jsem byla úplně vlevo, protože mi v elektrice nešel ten jeden blbý task, prostě kde musíš zastavovat ty kolečka. Takže jsem tam dlouho nikoho neviděl, kromě Tess. Kysla to... prostě. Já jsem teď potkal Tess a viděl jsme v stranu, no bohužel. Takže já jsem... To vypadá, že jsem to byl já, ale nebyl. Taky jsem nikoho neviděl, protože jsem byl úplně na druhé straně. By... Tak dáme blbý, jo, to je taková jistota. Ne, já vtipuju, já jsem nikoho neviděla, nemám podezření. Já můžu jen říct, že jsem umřel ve stylu. Ty jdeš mi dobře, že jsem to udělal, jak byste mě vyhodili. Victory. Kdo to byl? Musíme to tam bylo. Jak to, jak se pozná, kdo byl impostor? Mně se... Počkat, kdo byl impostor? No asi nepozná, ne? Když ona má asi vypnutý, jo, ona má vypnutý mikrofon. Sorry, já nebyla impostor, mě před chvílí zabil Blacky. Okay. Blacky. Strašný. Já došel shapeshifter, já jsem koukal na kamery, viděl jsem dvakrát cutie. Já jsem taky... Já jsem viděl, jak jsem z toho běhal Tess, jako... Já jsem viděl... Já jsem viděl ten shapeshift a já jsem si celou dobu myslel, že to byl fakt cutie pie. Já jsem viděl ten shapeshift, ty si říkám, oh shit, to jsem asi vidět neměl, takže jsem zdrhal a v tu chvíli by zlobil vás. On byl zpětný, jo. Tak já jsem to nebyl. Já jsem právě myslel, že to bylo z Blacky, že jakoby z Blackyho zpátky do cutie pie, že to bylo, ne naopak. Ne. Takže ty jsi se přeměňoval za mě, aby jsi někoho zabíjel, protože víš, že jsem špatná lhářka a neumím lhát. To je přesně ten důvod. A proto a říkám, když nevíte, dobře, když tak volte Blackyho. Ano, když nevíme, tak volte Blackyho. A i když je Blacky mrtvej, tak volte Blackyho. Lidi, jsou odměny, kde si můžete kupovat nový hadry. To mě tak napadlo, když dostáváme jasně, to, no. Když dostáváme. Úplně vpravo, no. Jsou takový propojený barvičky, takže si dáte Miracosmic Cube, Activate a View Cube a máte tam rozcestí. Ale já nemám žádný ty měny. Ty dostáváš za kola. Dostávám ledviny. Jo, dostáváme fazolky. Ne, pláty. A proč dostáváme fazolky? Ne. Když si to aktivuješ, to tak půjdu dostáváš obojí. Já už mám asi 600. Okay, já už nakupuji. Aktivovat. Já už jsem si nakoupila. Vidím, že fazolky se nakupuje někde jinde, očividně. Já nemám nic ještě. Musíš to otevřít a dát view cube. To no. Jsem udělala, ale zatím nemám platečky, no. Ale a pak je tam chodníček, no. A uvidíte, jak mi to sluší. Krásno.
No, ještě uvidíš. Nebo ještě uvidíš. Ty ještě uvidíš. Všichni všecko uvidíte. Teď si vás koupím všechny. Všecky si vás tady koupím. Volím si tebe. Ježišmarja, to mi nepřipomínej. Já nevím, už poslední dva měsíce, ty. Z toho leze mozek. Jako děcko jsem milovala Pokémony, teď už si to nepamatuju, tak jsem přemýšlela, se začnu dívat znovu. Ale... už to já by myslel, že se dá mít mapa? Ne. Já nemám dokoukaného ani Naruto, takže jako... To bys musel udělat novou hru. No já jen si už to jako vymyslel, že by se dala měnit mapa bez toho, než by se musela vykopávat celá hra. Ne. Těch Pokémonů je to skoro jedno, tam můžeš začít kterokoliv sérii, oni stejně jakoby začínají vždycky od znova. No a u Naruto je to taky jedno, protože z toho můžeš vystříhat tři čtvrtiny seriálu, co jsou fillery. To je pravda, no. A pak je Naruto LARP. A nebo můžeš třeba vybrat něco LARP, jako kvalitního, na co koukat, víš co? Proč kvalitní? A co je kvalitního, na co se můžu dívat? To nevím, teď mám rozkoukanou Dadaci třeba. Ne. To byla na Apple? Je, jo. Takže na Pirate Bay. Jasně, no. Chápu. A jde mít legálně Apple TV, aniž bys měl cokoliv od Apple? Myslím, že ne. Myslím si, že jejich problém. Jakože možná můžeš mít Apple TV na iTunes v Windowsech, to je možná. Právě nezní úplně... Ano. Něco udělalo smutné píp. Jako... možná je to legal, rozhodně it doesn't sound right. Já teďhle vyznělku z toho, prostě z toho Pokémona, hej, co jsem si to udělala. Znáte to, jak vám hraje prostě jedna a ta samá písnička furt dokola, tak teď je to Pokémona. Vůbec neznáme, viď, Tess. Ne, to nechci! Tohle chci! Ty chceš mrtvý tělo? Je, ty máš pěkný playout. Že jo? To za pozadí, co to je? To se dá právě kupovat. To se dá právě kupovat. Prosím vás, očividně jezdil kartou. Byl v adminu. Jezdil kartou, to chápu, že někdo zabil potom. Já jsem šla jezdit kartou totiž. Vidíš mi odpuštěno, to je pochopitelné. Co to je za slovní spojení jezdit kartou? Ale vůbec nikdo tam kolem nebyl. To je takový, že vezmeš kartu a šup sem, šup tam. Takže já bych volila Blackyho jenom tak. Mm-hmm. Já volím Abigailáka, jelikož můžu. Abigailák byl hodnej. To se mi líbí. Já jsem vůbec nikoho neviděla zatím. That's the spirit. Cože? Neber si to osobně, Abigailáku, to bylo jenom, aby mě nevyhodili. Ale máme z toho kravatu. Nebuďte hodnej, řekněte jméno. Tady všichni budou jezdit kartou, tyjo. Jezdící. Kdo máš, že ten jede? Jo, prostě nechadají jenom prosím, dvoří. Nemáš karty. Prosím, nemáš karty. Nebo zjeťáci je pak musí resuscitovat? Ano. Lidi na mě napadají takové divné věci tady v tomhle slovním spojení, prostě. To je v pohodě, my jsme zvyklí. My to vůbec neděláme schválně, kde pá. Jako mě to je jedno, já jsem fakt uchylená, prostě se nechci před hot s komunitou takhle projevovat, takže... No, ono se ještě nezná. No, to je dobře, že vy neznáte mě. No nic. Prostě dáme jeden preventivní cink. Zatracený knajpl, ty. Teď nevím, kam to má odníst, jo, vím, dobrý. Ne! Ne!
Tohle zní hodně ďábelsky. Takhle zním, když dostanu sušenku. Chybat. Nebo lasagne. A tak. Lasagne? Mhm. Dneska jsem měla. V tobě vyvolávají lasagne takový orgastický křik. Musí být dobrý lasagne. Hromada sejra. Jo. Až bože, já miluji jídlo. Ahoj. Come to dark side. We have cookies. OK. Come on. Bye bye. Cípnem na kyslík, on nikdo nešel nahoru. Jsem tam viděl Abigaila, kajt. No právě. No, Abigaila, to vaše jediný štěstí, že jsem neměl nabitej kill, protože v tuhle tu chvíli v elektrikalu ležela cutie pie. No. Pro jinak bys spadnul taky. Jinak Abigaila jako jednou si dostal protection umylem. Já? Ano. Omylem. Jako to... můžeš mi hlavně vysvětlit, protože jako vypadáš jako Hitler. Jako trošku to obočí a to oblečení. Nevím, jestli že by byl zrovna Hitler charakteristický obočí. A zelený mahadrama. To vypadá je... skutečná, já nevím. Já nevím, proč to by mě evo... Fidel Castro? Nevím, proč to ve mě evokovalo Hitlera, promiň. Můžu nakupovat? YouTube. Můžu. Sluší mi to. Mně se líbí tady to nahoře. Já chci to nahoře. Jdu si pro sluchátka. Tak si k tomu udělej cestu. Musíš si vydělat, ano. Aha, ale tak to se mi nechce, ale... Mě se za to nechce utrácet. Vždyť to za to utrácíš, ty body, který vyděláváš hrama. Já vím, ale já nechci. Dobře, tě nikdo nenutí. Dobré, tak jo. Ty jsi má sníky skin. To se maskuje, ano. A víte? Taktická test. To, co mám na hlavě, to nejsou sluchátka, tam mají jenom samičky tohoto druhu prsa. Aha. Aha. Že? To je zase něco, co jsi někde dozvěděl u vat? Já to možná nechci vědět. Já to radši startnu. Nebude. Když to takhle bude slušet. Já ti děkuji za ten mentální obrázek. Já důle za co. Já ráda. Indeed. Rozbije reaktor. Pomůžem, jo? Ne, my vás zachráníme.
No, jak přesně, my jsme vás teskon zachránili. My vás nemíjí. Nech to! Jo, nech to. Nech to na kočku, pardon. Saj na to, hajzle. No, něco podobného. To je můj fuse box. Ahoj. Tady je sluchátka. Hajzle. No a ty. Mě někdo píše. Je to vás tam. Kdo mi píše? A fakt? Ne, to je na kočku tady. Naj mi posílá fotku. Proč mi teďko Naj posílá fotku? Co se sadou a spokrem? Viděl jsem s ním týho, pokud to nebyl nějaký šipšista. No, no, blbý, já tě taky viděl. I see dead people. Já to viděl na kameře. Bleký přiběhl od kyslíku. Něco zeleného to bylo, jako, já myslím, že Bleký. Počkej, taky se to... A Betty nějak moc accusuje, normálně je potichu. Já se taky říkám, jako. Můžu hlasovat sám pro sebe, wow. Můžeš, no. Ne, jako sorry, ale prostě Matty stál vedle tý mrtvoly, koukal na mě, jako. Určitě. To bychom se náhodou objevil. Nevím, ještě jsem ho neměla. Aha, je takhle. Tak to. Jak funguje Guardian Angel? Jo. Když za někým běháš, tak no. Se ti pod ním rozsvítí kolečko a tím ochráníš no. Potom. No já vím, ale když na to kliknu, tak ten člověk, a tak jako co se stane? Tak ten člověk po nějakou dobu nemůže být zabitý. No ale já jsem to udělala a... A byl zabitý? A Teskon byla zabita. Dobře, je tvůj čas, Blacky. Opravdu, je tam nějaký čas? Kira Radoslova stál vedle mě, když byste si tam běhali kolem mrtvol, takže... Je pouhé prozatím. Au. A z nějakého důvodu jsem směla použít vent? Protože jsi byla inženýr. Ne, počkat, to je divný, já jsem byl inženýr. Já jsem byl inženýr. Já nebyla inženýr. Ale já v tom nevidím moc jako smysl používat vent, protože to já jo, třeba teďka, kdyby to teďka nebylo, že jsme jenom tři a já měl splněný úkol, tak jenom skáču po ventech, protože když jsi ve ventu, tak nejseš vidět. A můžeš takhle. Takhle špízovat a koukat, jestli někdo někoho nezabije. Navíc s tím můžeš utíkat před vrahem. Před impostrem. Každopádně moc nechápu toho Guardian Angela, protože... Může tě zabít ve ventě? Nemůže. Nemůže, no. Já věděla, že mě... Ale jsi byl předtím přestrojený, nebo co? Já jsem nebyl přestrojený vůbec, já jsem běhal na sebe. Ne, počkej, ty jsi mě viděla z přestrojený už za Q-Tipaj, pro změnu. Jo. Proto jsem za tebou běhal. Prostě jako... No, já jsem, proto jsem běhala za Letím, aby mě pořád viděl. Takže to tam trvala, byli OK, dobře. Matty ti hodně pomohl, no. No, Matty by moc pomohl, ty vole. To už je po druhý, co mě kuchli přímo před ksichtem někomu. A ten někdo s tím neudělal ani hovno. Ale já jsem na tebe dala anděličko, nefungoval. No, říkám, protože ty to dáváš na toho, koho opravdu označíš. Musíš koukat, koho označuješ ten moment.
No já jsem to klikala na teskont a, ona, a mě tam ubíhal nějaký čas. Tak jsem myslela, že po dobu toho času to bude mít. Bobek udat neumřela, no. Jako má to po nějakou dobu, ne po celý ten čas asi, ale po nějakou dobu to má. Ale je tak dlouho. Takhle. To není tak jako, že když děláš strašného anděla, tak je nakonec. Po tom čase to můžu dělat znova, no. Jo, takhle, tak to jo. Tak příště budu chodit s někým, koho si vyberu, pokud umře jako první. Hlavně, když mě uvidíš na meetingu, který ukáže, jo. Už to bude. Už to bude. Co si vybíráš? Já cestuju. Co chci. Testuju. Cestuješ od stolu na postel? Ne. Pořád sedím na místě. A líbí se mi to. What the fuck? Spodního pravého ventu a mimochodem Blacky. To ano, je děsivý. Já vím, já jsem si to užíval. Vole, kurva fix. Ne, tak, takhle třeba. Mně se líbí, jak ty volíš prostě jenom tak jako, že takhle třeba, protože prostě nevíš. Nebo ne, víš? Já se zamýšlím. Já nad tím fakt uvažuju a většinou končím v těchto počtech na 50-50 šancích. Tak se poděl. Na buď ty nebo Kirara. Oh, bože, proč? I mean, sorry. A ani jsem pro tebe nehlasovala. Ne, ne, ne. Skipuje se. Daj. Tak ty jsi to nebyla, očividně. Cože? Ne, nikdo nebyl, protože se dva skipli. To se taky počítá. Jeden se skipnul, ale... Po každý se... Ale ne, dva... Byla to remíza. Dva, dva a jeden skipnul. Ne, dva ne. Skipli, já jsem hlasovala pro Kiren. Okej, tak jo, okej. Ne ty, to je nějaké ne. To... Ne, tak... Matiu... Ty šíří dezinformace. Ještě z něj vypadá, že není naočkovaná. Dezinfo samozřejmě. Němý Bobeš! Je vlastně očkovací propaganda. Díky očkování odhalujete dávné zločiny. Thank you.
mám furt pocit, že běhám hrozně. Ty si zpíváš nějak podezřele. Ty nás zase vraždíš, co? On už je mrtvej, ne? Já, tak to potom, to by mi bylo taky hej. Kiraro, jdi ode mě dál. Já si musím držet. Jasný, takže hlasujeme pro Teskont. Nemáš zač Teskont, by the way, díky, jo? Díky Abigailáku, já to nestih. Ale Kirara byl u mě zaprdelý, takže hold asi Metý, no. Ale oni spolu taky celkem běhali, Kirara s Metý. Já? No právě. No to tak vyhodíme Metýho. Vidíte, Já jsem chtěl napůl jsem chtěl jako vyhodit Teskont. Když říkala, že se málo zabla ona. Když naběhnu a vidím, že běžím proti sobě! To je ano, tak strašný! Všichni odkliknou do prči, když jsem vylezla. Byly to, bylo to pěkně scary i pro mě teda. Kirero, docela blbý bylo i v tom adminu, že se chtěl přeměnit, až jsem zrovna běhnu. Opravdu já jsem celou dobu podezíral Teskont, protože mě Metý zabil přes trenýho za Teskont. A potom jsem považoval mezi Teskont a Cutie Pie. No a já jsem to nebyla, takže... No když jsi potom ke mně přilítnul tvůj duch, tak mi to bylo jasný. Že jsem to já. No zase kdybych nepodezříval Teskont, tak tě nezachráním. Dík. A kterou? Kterou Teskont si sledoval? Tebe. On vytřičí v trci. Tu pravou. Dělá dobrý bordel, no. Ne, my jsme oba dva běhali za tou pravou. Běhali jsme za pravou. On to viděl pořád. On viděl za toho pořád. A jsem viděla toho andělička. To bylo strašně cute. Ale tentokrát si ti pověd, no. Oxygen.
O, tohle jsem ještě nedělal. Vraždit? Ještě nedělal. Zastavte někdo, té slouše zase dusí. Zase v pohodě. To je dobrý tam byl. Nebo tak, kdo byl impostr? Já. Cutie. Ne, já jsem byla impostr. Cutie pie. Tak falešná. Falešná Ela, ale vy jste mě stihli. For nevím, k čemu jsou ty fazole. Takže ne. To možná potom bude na nějakého metashopu. Metashopu. Nejspíš něco podobného. Nechceme si to ještě trošku snížit. Jo. Ale musíme rychle běhat. Jak jo, stížit? Jo, rychle zběhá. Nebo čím stížit ještě? Víc nevím, přijde mi, že si jako jednou vyhrál asi jednou? Tak okej, okay, přidám questy. Mě fakt baví dělat questy. Já fakt doufám, že nebudu impostr. Mě tak moc baví. Mimochodem od začátku jsem nebyl impostor, nebyl jsem zabitej, ani jsem neměl žádnou speciální roli, no. Byla jsem na začátku dvakrát vědec. Já jsem ti Akitrado, jsi si jistý, já tady jenom ještě odepíš. Jsi si jistý, že jsi ve stejné hře? Nemáš třeba single player? Zapomněl ses přidat třeba, víš, nebo tak jedeš na lodi sám, nebo s botama, nebo něco. Já bych si chtěla aspoň jednou jedinkrát zahrát s někým schovku, prostě v tom Among Us. Že? Jakože se prostě, já nevím, jestli, asi to znáte, že? Víme. Takže... A jsem to minule hrála s mojí sestřenkou a s ostatníma a to byla taková nuda, protože nás bylo strašně jako málo a já jsem ty lidi, a vlastně já vás taky neznám. Nás je taky málo. Ale nás bylo ještě méně, my většinou to sám ani nikdo nechtěl hrát, protože když to chceš hrát, že tak musíš ty lidi se s nimi aspoň jako bavit, jako takhle. A s cizincema to hrát nejde, protože když jim to tam napíšeš, tak oni prostě neví vůbec, o co jde. Takže... Chtěla bych být blondýna. Buď, blondýna z Londýna. To úplně jako nejde, ale chtěla bych být blondýna, aby jsem si mohla barvit vlasy na koukoliv barvu. Velký ládě. Počkat, vlastně my tu máme jednoho člověka, co má světlé vlasy. A kdo to je? Bratr. Budete si s Abigail jako dělat panenku? Jinak jeden společný navíc, jeden krátký, jeden dlouhý. To nevím, to si nebude ještě moc. Myslím, že je to jako jeden normální, ne? Jeden společný. No tak, kudy? Přeplo mě. Well,
drahoušku. To vyžuť, pak ti praskne. Chci mít taky kočičku. Hej, ale... Hej, ale... Jako... Aha, dobře, ještě... Dobrý, uf. I mean, what? Teď jsme málem zdechli, hej. Matty, what? Ještě, my ještě... Mám reaktor meltdown a ty si běžíš nahoru? On asi běžel od tý mrtvoly Kirary. Kdo ho nahlásil? Já. Je úplně Matty, vepředu. Matty, what the fuck? My jsme fakt chcípali. Já jsem na vás podíval, že to uděláte, jako. Jak on prostě počítal si, že něco uděláme, hej. Jako, ale popravdě, já jsem si taky střílel do asteroidu, protože jsem čekal, že to dáte. Já jsem si dělal elektriku dole. Víš, jak dlouho ten quest trvá? Asteroidy beru. Já jsem tam měl dva tásky dole, ty elektrice. Ale ty jsi běžel nahoru. Úplně mimo. Protože já jsem běžela, k tomu reaktoru a ty jsi běžel někam pryč. Z elektriky jsem běžel nahoru. To jsou dramata. Vůbec, Matty, nevěřím ti, nosme si očima. Okay. Ani nad očima. Ani nad očima. A já jsem si zrovna vybavil ty imetní karty s těma jednorožcema a děkuju. First eject win, first eject win, first eject win. Pas. Nope. Tak ne. Nám se rozpouští reaktor. Už jako odtek. On si běží nahoru. On si běží nahoru. Dobrý. Kam živu? Blackie v elektrikalu. Mám strašně špatný pocit z Tesco, ale nedokážu ho vysvětlit. No. Tak, tak jako divně se koukáš. na to jsi přišel až teď? Já jenom nemám brejle. Víš co, Abigailáku, sereš mě.
Oh. Takže je to na tobě. Je to... Ach, jo. Ne. Vy jste dva, perou. Petru se kouká a směje. Oh yeah. Já nevím, proč jsi na mě vysazenej. To je cipralo strašně divně. To je hezké. To je tak milé. Tak já to zlepším. Já si oblíknu něco jiného. Lepší! Mnohem lepší kukuč. Já si taky myslím. Ježíš Maria. No, be trustworthy. Oh můj bo... Ha. Tak jo, tak jdeme odhlasovat, tak jdeme odhlasovat. Emergency meeting. Jak musí počkat 5 vteřin, druhá je? Nemohl si aspoň nechat dodělat ten task? Nepotřebuje, my prostě vyhodíme, ne? To je pravda. Koho? Tu neznáš. Vy chcete vyhodit mě? Mě jenom překvapilo, jak vypadá to. Tak mě vyhoďte, ať je sranda. Neboj, my tě vyhodíme. Pojďte do toho, honem. Aspoň budu moct někoho zachraňovat. Možná, to možná. Je taky na pysce. Aha, počkej, jo, tam. Jo. Šup Elu do díry. Oh, kdo jste jiný? Kdy jste trapný? Vy jste tak milí. Vy jste mi vyplejtvali emergency meeting. Vy jsi vyplejtval emergency meeting. Ne, vy jste ho vyplejtvali, protože jste to neudhlasovali. To je za to, že jsi mě nenechal dodělat task, ty vole. Ve to máte za to, že chcete hlasovat nevin. To máš z toho, že děláš... Když máš roli. Já jsem mohla k němu udělat, protože se mi rozlo pití třeba. Určitě. Ne, to by, tam by bylo ještě nějaký do prdele. Já jsem, ne, to nemůžu říct, případně jsem rána do kočky. Protože jsem minule řekla, do taky do prdele a byla jsem jako naštvána. Ne! Ah! Já mám s tím ventem něco dělat. Giraro, co jsi dělal s tím ventem? Co jsi s ním do prdele dělal? Počkej, Kirara si spal vent do prdele a ty kvůli tomu voláš emergency meeting? Co snad dělá v downtimeu je jeho věc, ne? It's completely normal. Nechce, až jo. Vybere svoji uchylku, každý má na to právo. Já jsem jo. Beyond King Shade. Slovy klasika, ne, to je úplně... Jsi nebohý inženýr. Já jsem nemohl vylíst v adminu, je to bavit. Nevidíte ty jeho brýle, co má na sobě, on je úplně inženýr. Jo, I'm an engineer. I'm engineer. A jestli to není Kirara, tak je to Matty, protože se na mě ošklivě koukal. Tak já si jdu pro věci. Ale pořád musíš dělat tasky. On se na vás vykašla teďka, protože jste ho vyhodili. Já se tady nemůžu... Grozíte si inženýry. Tak je to Matty. Bacha na Mattyho. Dobře. Takže kdy se to zapne emergency meeting? Někdo to ještě neudělal. Třeba ty můžeš. Přesně, někdo z těch málo lidí, který ho ještě nevyhlásil. Já si počkám, než někoho zabije a tak... Matty je mrtvý. Ne, počkej, cože? Kdo je oranžovej? Kirara je mrtvý, jsem hloupý. Teď jsme ho vyhodili. Teď jsme ho vyhodili, Tess. No to, já neříkám, že je to nějak jako záhada. Já vám to jen říkám.
Buďte rádi, že vám vůbec něco říkám. Buďte rádi, že mě máte, buďte rádi, že jdu kolem. No, no. Mně se líbí, jak Ela za tím metým dobíhá, jak ocásek, tyjo. Já jsem si vybavil spíš, mně se líbí, líbí. Ještě? Jako já jsem hrála s jiným typ, jako s jednýma úplně cizíma lidma a tam byl jeden nějaký hráč, co taky pořád za mnou chodil. A on třeba byl impostor a on za mnou i tak chodil a nezabil mě za celou tu dobu, on všude vždycky říkal, že je jako můj bodyguard. A on mě nikdy nezabil, když byl impostor, já jsem ho viděla, jak někoho zabila, odešla jsem a vůbec se to neřešila. To je jasný, no, to byl stalker. To byl stalker, no. Co se rozbíjí? Na mě se rozbilo zároveň reaktor a komplex? Nebo se mi ty tásky zamčely sami od sebe? Ne, komplex jedou. Dobře. Mně se zavřely tásky. Tam je takové tlačítko, můžeš se otevřít, víš? Jo, jo, už jsem jeho. Někdo na mě kouká, ahoj! Má vás? Ahoj! Já, ona či otevřela. Á, máš pravdu, je 9:30. To vysvětle, proč mám hlad? To vysvětle, proč ty kočky tam poměkají. To taky mají hlad. Tady má někdo vidět, to se hned jsem čekal. Koho jsi viděla? Já jsem neviděla, jakože kdo tam byl, protože jsem dávala kanistr, ale bylo to v Electricals, jakože při tom vchodu. Hlasuju pro Mattyho. Ok, on byl takový sas docela. Já taky. Ty jsi taky sas? Ty máš takový štěstí, že jsi neumřela. Já jsem říkal, že to byl Matty. Zabil jsi mě? Zachránili mě? Ano. Děkuju. To jsem dostal achievement, Sherlock. Já jsem dokončila hru, nevím, co to znamená. Já chci použít ty fazole na něco. Hrál tu někdo takového toho starého hry o potrénčku dvojku na PlayStation nebo na počítači. Ano. Máme v retropadně všechny tři díly. Přesně tak. Zbíráme fazolky a pak je dáme bídlium. Ale jsou takový nudně nebavený. Pak si házíš těma, jak si jim nedávalo, těma prskavkama, těma bombonama. Jo. Pička s malkujem. Ha, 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 ha! To křičíš, co se děje? Je to krásný. Má radost, co to jídlo. Ha, ha, má radost a přes Discord není vidět, že vrtí ocasem, tak už. Tak vidíš to kouku. A fuku. Koukejte, já mám kamaráda. Já se ho nestih, je to ten? Jo, já se ho nestih koupit ještě. Protože jsem chtěl cedulku, že jsem zlej. Je, yeah, to je fajné. Ne, mě se fakt líbí ten koplo. Mně se líbí ta krabice toho broskvového mlíka na hlavě, to je nejvíc kým. Mně se líbí, papadapa, já tě nesnáším. Hlavo to má, zlob se za tru. Papadapa. Počkej. Ne, lis, pošličko. Oh, no, oh, ne, oh.
Víte, že když hodně dlouho sedíte s pokrčenou nohou, a pak se zvednete a chcete utíkat, takže vám nebude fungovat koleno. A že si, a že spadnete na hubu. Už jsem tu. Můžeme. Ještě Tesco. Můžeme? Můžem? OK. Ještě bych si vás dal na televizi. To jsme až tak pěkný. V televizi? A my jsme v televizi. Ještě můžu, že jsme na Twitchi, ještě jsme v televizi, tyjo. Ups, já bych měla mít zítra udělanou prezentaci a mám udělané velké hovno. To je dobrý, mě se ozvali, že můj ten, že můj vedoucí práce je z CERNu, ještě jsem se mu ani nevozval, už týden posílám maila s tím, že ahoj, já jsem Bleký a dělám s váma diplomku. Jako tady někdo píše absolventskou práci, ještě jako když nemusí svým způsobem? No, nemusí je relativně. Já bych tu školu rád udělal. Já taky, ale zároveň se mi nechce psát moji absolventskou práci. Jako já mám zajímavé téma, ale prostě jako se mi nechce. Já jsem si vybral vlastní téma, abych mohl být línej a nemusel dělat nic speciálního a ono se jim asi líbilo. Já mám taky vlastní téma. Takže jsem si přidělal práci. Taky vlastní téma, taky se jí té moji jako vedoucí líbí, ona mi furt jako posílá různé věci, což jsem vděčná, ale vždycky se mě zeptá, tak co, už máte aspoň začátek kapitoly a já ne, mám jenom úvod. Ježiš, jak dneska hrajem pod mě a nikomu to nevadí. Tě. Právě teď jsem chtěla říct, že úplně jako všem já nevím, že tady běhává. Ta věc, já nevím, jak ta věc funguje. Dobrý, tak na ní nesahej. Večerní znělka poezie. Ani rozměnil barvu? Ne, to ti nepomohlo. Jakože byl to Matý, ale pochybuji, že by to Matý udělal tak o Katě. Já jsem si zcela reálně myslel, že jsi to byl ty v ten moment, protože řekneš prostě tak na to nesahy a nejenom mám kudlu v zádech. Ale teď je otázka, udělal by to Matý tak strašně o Katě? Nebo je to nějaký... Nebo je to Frey. Mazaný shapeshifter. Ano, aha. Ale já bych asi jakože vzal jako safety measures a vykopl Matýho. Můžeme dovolit. Můžeme si to dovolit, vykopneme Matýho. Okay. Já nemůžu vykopnout Matýho. Jako jo, no. Chudá. On se ani pořádně nepozabíjel. Jakože stojíme tam dva, já odbíhám, naběhneme tý kudlul toho Blackýho. To se zdrhnu. Hele, co si budem? Zapíchal si dobře, co si budem? Říkáš, že si nemůže stěžovat, jo? Rozhodně. Ojaj, oni chtějí, ať hraju. Teď hraješ? Ne, já hraju ještě něco někde jinde. Ale všichni něco hrajou někde. Všichni něco hrajou. Já hraju s Donaldem a budu odepsat. Mně jenom na pozadí už 2,5 hodiny běží výpočet, no, takže tomu se nemusím věnovat. Co ještě počítáš, proboha? Já nevím, ale ten jeho výpočet mi trvalo skládáš... Skládáš ty? Skládáš proteiny ještě furt? Ne, Advent of Codes, programátorský úlohy. Jo, tohle to, wait, what? A našel jsem input, který jaksi mi běží trošku díl, no. Shit. No, nevím, ti říkám, že půl minuty, ani ne. Půl vteřiny. Řekl ti někdo, že to nemusíš brute forceovat? Ale někdy je to efektivnější, ale nevím, po 2,5.
náhodou Kirena už dostal i pochvalu. Jo, já už mám svoje fanoušky. Jo, aha, já jsem myslel, že si dostal jako bombonek od paní Čalky nebo tak, že... Hezky spočítaný příklad. Mm-hmm. Bombonek od paní Čalky. Prý si někde v nějaký firmě někde programujou, v Golangu posílají moje řešení a strašně u toho jsou jako... Aha. Jak je to strašně úžasný. Aha. To je děsivý. Je to trošku děsivý. Prý, jak dokáže Kriera psát ten sporný kód? Což o to Kriera dokáže napsat úsporný kód, ale aby byl taky čitelný. Ale rozliší to potom, no. Na druhou stranu potom chápu, proč se to líbí zrovna lidem z Golangu, víš co? Jasně, no. Blacky left game due to error. Chudák. To nevím, já se to přiznat, přidat znova, kód je furt stejný, ne? Uděláme to jednoduše. Imposter, řekněte, kdo jste. Ukončíme hru, abych nemusel zakládat novou růmku. No, kdo je imposter? Tak mě kopni. No, přiznejte se. Metí zase. Protože kdyby jsem to musel vypínat, tak musím rušit růmku. No, tak do mě říkáme. To musíme ale 10 vteřin počkat. Jo. Kdo to je teda? Meti. A z nějakého důvodu i se strahovským internetem mám ping 50. Hele, Strahov je strašně na hovno. Já mám taky ping 50, to je podle mě. To bude nějaký jako base ping na server, ale... Deskot hlasu. Ale obecně... Deskot. Strahovský internet, obzvlášť ve školítku, je fakt na pěst. Teskont. Máme Teskont. Teskont si žrali kočky. Jste slyšel, jak lezla do mikrovlnky a zavřela se. No. A teď budeme čekat 80 sekund. Měli jsme vyhodit Teskont. Říkali, že už to nemůžu vrátit zpátky. To bychom si nepomohli. Pomohli někdo jiný, by to zmačkal znovu. No ne. Ne, musí odhlasovat všichni, aby to... Že by musela odhlasovat i Teskont. Aha, jo, to je pravda. Tak jak se máte? Celkem fajn, teď jsem si po čtvrt roce zase zapnul svůj to. Druhej Discord, nestačím se divit, co se tam zase děje. Tak to asi zase vyhlasovala za vám pro sebe. Paru. Teskont říkal Avk. Tak Teskont nebyla slyšena. No, to je dobrý. Tak už jsme blbí. Hlavně nebyla vyslyšena. Jsme blbí, ano. Continue. Ogmuzv. Jo, mám Ogmuzv. Už byl připravený. Už jsou všichni odavkovaný, nebo ještě čekáme? Jo, tak ale slušíme to. Tak bychom měli dělat častěji, viděl jsem si na má další masku. Mně to nějak nechtělo fungovat. Mě to kostka nějak chcípla. Kostka chcípla. Tak až na kostce. Tak v céku. From purchase. Something went wrong with this transaction, please try again later. Error. Jo, to se mi taky jednou stalo, pak se to spravilo zas. Mm-hmm. Já už to dělá docela dlouho. Nebo technicky ještě můžeme zkusit jinou mapu a farmit jiný stromečky. Jo, já chci jinou mapu. Tak jo. To podle mapy. Jo. Tak to stejně musíme opustit, ne? Mhm, tak počkej, jaká to. Create, no, dáme falus teďka. Takže jsem teď na vás čekal, spal jsem se do hry a budu... LB, FTZ... Kdo se dá kupovat za fazole? Ještě jednou RB. LB. Aha. Já tady se pokusím přepsat. Jsem to našel. LB. Ale jsou tam jenom barvy těch standardních věc. No, asi si to najdu na tom, kde to je. No, trefila jsem se. LB jak? LB, FTZF. Je to ve voice.
Kdo tam hodil ten gif s těma párkama, hej? Blacky? Oh my god. On si totiž Abigailák na Twitchi vydělává na párky v rohlíku, víš? Ano. Když mu pošleš subu, z donatů a ze subů. Kdo se napečí s tou kytičkou? Bratře! Ale já mám lepší nálepku. Bet. A já se šetřím na tu nálepku, která je, má napsané God. Tak ono je tady to není krabička. Smutné. Tady není dobrý. Krabička. Yeah. Good. Myslíš dog? No, good. Dobr. Pets coming soon. Pets si nemůžu kumulat za sladiny. No, jasně, dog ne. Ale jako dala by jsem si párek v rohlíku, nebudu lhat. Oh, tady toho je. No, všechno je za 3000 ladvin. Kiraro, kde čeho je? Jo, Kirara ledvinu je. Já nakupuju. A jaké nakopy, já mám furt to samé. V main menu je tam ikonka dolaru a tam se dá nakupovat za ledviny. Já tu můžu kupovat za žlučníkový kameny. Tady jsou ledviny. Jo, vy jste to líbili, abyste se na to podívali, no tak já se na to podívám potom. A bean. Bože, já jsem unavená. Polusu se mi cumiclen. OK, potřebujeme ještě hodně hrát, abychom si mohli koupit další krabiku. Jako třeba falus krabici a takhle? Mhm. Tak to je teda za ledviny tím pádem. Tyhle ty všichni je tam jenom... zima krabice. Ostatní jsou startuji. Za ledvinový kameny, které už budou nejspíš za peníze. A já to nenastavil, shit. Tak příští hru budu muset nastavovat ještě. What? Aha. Já jsem si říkala, v jaké mapě to jsme. Ve Falusu. Jsem si říkal, že jsme zpátky v lobby, tyjo? Ty vole, ty... co je toto? No toto. Vůbec ne. Well, that was quick. Who did? Kirara ležel v laborce. Ale nikoho jsem tady po ruce poblíž neviděl. Vy jste došli do laborky? Nemyslím za těma dvěma bránama, myslím tu horní. Jo, ne za airlockem, ale nahoře. Is it? Možná? Asi? Ano, tam co je medbay. Ano. Tak nalevo u toho. Nalevo umotor. Jako nahoře? Ano. No, na severovýchodě. Nebo vpravo nahoře teda pro... Jo, okej, okay, dobré. Já když hraju na nové mapě, tak než si uvědomím, kde co je, tak mi to chvilku trvá. Pro koho hlasujete, co? Já jako asi nebudu hlasovat pro nikoho, když jsem nikoho neviděla. Myslím, že Matty je Afík. Nebo... Vzhledem k tomu, že stál na místě, tak Matty bude Afík. Aha, no tak to zase budem čekat. 60 vteřin. Fuck, jaká I have killed I.
I was chasing myself. Ty jako, že jsi zhonil? Mhm. Too much info, to jo. Kiknout Matýho můžeme ještě. To je pravda. To už je jedno, že máme sekundu jenom. Sekundu? No, možná. Volá mě někdo? Jo, já už hraju, že? Mohl vrah někoho zabít a nikdo by si toho ani nevšiml. Myslíš, Matý? Právě jsem se lekla vlastního zvířátka. Ahoj, Matý, hrajem. Pardon, já vím. Mně jde o nákup. Aaaa, měm do piče. No jo. Tak když tak lívuj, tak již jdete afk, ať nemusíme čekat. Byste. Jděte si udělat ty seismický stabilizátory. Jak jděte? To normálně jděte, ne? Jsem musel ještě napustit kanistry. Wow, dva. Ale vůbec nemám ponětí. Já vím. Já taky. Fakt. No shit. Nikoho jsem neviděl. Já jsem jen mrtvou Teskont. Já jsem taky nikoho neviděla, ani nevím, kde kdo umřel, takže kde umřá Teskont? U outůčka. Okay. Levo dole. Jo. Já volím Matýho. Tak jo. Stejně tohle to konec hry, takže musíme někoho odvolit, ano? Ty jsi kokot? Proč? Jako, ano, ale... Co?
Na začátku tohoto kola jsme řešili, že Betty je AFK. A teď umřel. I potom, co někoho zabili? Počkej, co? Ne, Matty to nemohl být, protože někdo vraždil zatímco Matty stál. No jo, prostě do prdele, no jo. Ty jsi takovej kokot? Ten dobrý vrah. Ten dobrý vrah. To mi nedošlo, že je to ta samá hra. Přelstil asi Abigailáka, ale to není zrovna vysoká laťka, jako. Hele, víte, co pro mě je vůbec jako dobrý, to, že jsem vůbec někoho přelstila, jo? Jako, že mě vraždění nikdy nešlo, takže... Ty seš taková bezelstná, říkáš, jo? Nevinnost sama. Podívej, jsem růžová, mám na hlavě krabici s broskovým mlíkem a mými nohy. Ano, to je, ty na tom to nejpodezírovější. Se na mě to prostě sluší. Já říkám, že ne. Jo, já jsem to chtěl nastavit jsem ještě. Jsem doktor. Ona si to pamatuje z minula, tak jo. Good doktor. Já nemůžu být impostor, protože jsem good. Ona bych chtěla jít stinkat. A taky jsem ještě nikdy nebyl impostor. Možná se to teďka změnilo. Teďka, když jsem si dal good nálepku, jo. Já od té doby, co si dal nálepku bec, tak jsem taky nebyl impostor. A ty dají ty nálepky. Já prostě ještě nebyla impostor. A já jsem příliš doom na to, aby byl impostor. Doom and gloom? Jo. Domy jsme tu já s Abigailákem. Domina? Ale. Hele, mrtvola! Kdo to přišel? Blacky a Tess šli se mnou. No, tak Matty nebo Tato. Matty nebo Tato, ty ani nevím, jak se jmenuju. Matty nebo Tato. Ne, ona se akorát cítí familiárně, jak ti říká táta. Aha, táta. Kira píše, yes, lies. Jako leží. Liješ to tam? Já mám taky 50, myslím. Já 60. Teď mám 50. Blacky, ty pni to tam. Kdy to tam je? Aha. Už letí. Už jsme si už kvařili. Já jsem měl chuť na pečenou mrňku. Vidíte, jak Ruskev, jsem? Co to? Hej, ale já nechápu, proč to dal dvakrát na sebou. No, abych já nemohl být, že? Já jsem se taky byl nehodný, když bych někdo hrál za sebou. Stává prostě. Prostě někdo to má v sobě, já někdo. Je to super. Teď už to prostě bude tak, bude to asi falešná Ela, tak jdem volit. Prostě. Počkej. Nestěžuj si, ještě na tom nejsi tak špatně jako Blacky. Ano, ještě nejsi Blacky. Dobře. Tak. Přesně. Teď jsem good, ještě k tomu mám dítě, teď jsem good. To už není v tom, v kurzu. Fade good. To je jedno. Oh, mám roztomilá. Kira je teďka kawaii. Já jsem to viděla, no. Já to nemám v tom v těch možnostech, tak. Což mě docela štve. Jsi koupil za ledviny. Obětoval ledvinu, aby se mohl takhle krásně vzít. Jsem doktor, ne? Mám přístup k ledvinám. Tak těma zkušenosti, ne? Přístup k ledvinám. Že velmi pravděpodobně obětoval cizí ledvinu. Já myslela, že Kira rafušoval do jiných orgánů. Tak ty si nechávám pro sebe, ale dveny prodávám. Aaaa. Už smart. No a vaše postavy na hod jsou v jakém ročníku, to mě strašně zajímá. O, aha. Divadle, jděte jinam. Tak já jdu jinam. To kolikátý, já už jsem ročník.
A já jsem s tebou v ložnici a kdyby si přijela na nějaký sraz, tak se to dávno dozvěděla. Já nevím, ale cink. O můj bože, au. Eskot, ty prase. To je strašně divné spojení, říct, že jsem na něčem v ložnici, když o tom ani nevím. To jsem taky cinkala. Ona neví, co to znamená. Nevím, no, já jsem... Ona nebyla na hájence. To už řeší i mimo hájenku. Ale mě to úplně štve, protože do toho Olmíku jsem chtěla jet. To je škoda, já jsem tam jel kvůli tobě a pak jsi tam nebyla ani ty, ani Kesí. O můj bože, Tryšák. To je dobré ráno. A proč nehraješ? Protože mám hromadu práce jinde, vidíš, ne? My jsme úplně dojebané z toho, já jsem myslela, že už přestaneš hrát a já úplně, ty vole. Já nikdy nepřestanu hrát, nepřestal jsem 17 let, nepřestanu ani teď. Jenom si dávám pauzu, protože mám moc práce. Přesně, Blacky nemůže přestat hrát, ještě nezačal. Epigilak, ty kurvo. Ne, my jsme z toho byli úplně dojebané, kdybys věděl, o čem si píšeme tam na té naší skupině, vypadá, hej, Tryšák už nebude hrát, prostě on na nás úplně jebe, prostě stejně jako Krysen na pět, tak to se už taky. Ty zkušenosti, všichni ti nejlepší. Že zapnul ten Discord po dlouhý době, no. Ty se to říkal, no, víš proč, protože já jak mám ten druhý Discord, tak on se strašně blbě zapíná, takže prostě než to všechno pozapínám, takže pro mě je rychlejší udělat si domácí úkoly a pak jít zase po něčem, než to. Plus, chceš mi napsat domácí úkoly? Ne, a nechceš ty mě napsat domácí úkoly třeba? To nechceš. Nechceš mi koupit Picador? Tak si ho zaplať. Blacky, jsi duševně připravený na to, že vám pošlu... Že? Jsi duševně připravený na to, že vám pošlu žádosti? Počkej, a za jakou profesorku hraješ? Cože? Falcon Iron Lowlet. Co? Falcon Iron Lowlet. Ne, nevím. Učitel... Teď už nevím, co, to bylinky a ještě něco, lektvary? Bylinky nemá, má teďko jasnovědectví a druhácké formule. A páťáckou obranu! No, takhle, tak to já tě mít nemůžu, protože jsem... No ne, jelikož ty bylinky pro prváky jsem už zahodila. Ano, já vím. Já jsem si úplně řekla, že bylinky nebudu mít rád, anebo jakože to moje postava, jo, a přitom ty úkoly v bylinkách mě baví za všeho nejvíc. Takže jo, jelikož to... Učí někdo mladý a nadšený, to je normální. To přejde. Oh shit! Už mnoho bagagů. To je, to chci vidět. To byste neměli tohleto. Teď kudy se nezakrát na tý office? Děkuji tez. Máš takový štěstí, že mám ten cooldown, ty. Tak prosím vás, je to Blacky. Kecáš. Tohle bylo zákeřný. Já vám říkám, odhlasujte Tescon, prostě, ona kecá. Ale jako klidně odhlasujte Tescon, pohoda, ale ten okamžik, kdy vidí dva Abigailáky. Okej, to byla sranda. One is enough, na co potřebuješ dva? Prostě vytáhnete ty vidle a louče. Chci tě přijat do rodiny, no. Ale moc pěkné. Takže už vím, za koho, kdo je Blacky, to je dobře. Teď potřebuji zjistit, kdo jste všichni vy ostatní a za koho hrajete v HOT, aby jsem se sama mohla zahrát a mohla vás Ela úplně... No tak máš tu pana ministra, co nehraje. Ale pomáhá s matematikou. Abigailáka, který hraje Světlanku a je teďko v Merliňáku a dva profáky, co nehrajou. Aha, tak nic. Plus teda ještě jednu posledku jsem v Mereňáku, ale jako...
Náhodou, já jsem teďka spokojená, mě zpráva uznala mého mazlička, za kterou budu moc hrát, takže... A mě s tou neho neuznali, ať jdou do prdele. Mě ho uznali. Počkat, a co budeš posílat za žádost, Tesco? Bude se posílat kouzelnický kino, bude se posílat Narton drobný a bude se Počkej, ale to kino už plánuješ rok, to jsi to ještě neposlal. Ne, neplánuji. Vigilak ještě ti nesepsal, víš? Nějakou tu divnou... Jestli měl nějakou tu nadaci na sbírání vzpomínek, co se promítali jako kino? A to už je to se nepromítá jako kino, to už je dávno schválený. Ne, tohle je kino, tohle jsou lázně, tohle je kino. Lázně. Tohle je jiný level. Pošleme Abigailaka do lázní, jo. Abigailak to musí sepsat, bude se dělat Nartun drobný. A na tom to zatím stojí, že se to musí napsat. Já to mám i vymyšlený v hlavě, ale nechce se mi to strašně psát. A pak se bude posílat i šiči do procitnutí. To budu muset schvalovat já a já o tom něco vím. Tak kde jsi s těma klíčema? Kdo to odešel? Nebo je to tak, že tohle mají všichni, ne? Ano, klíče mají všichni. Všichni nebo nikdo. To jsou dvě možnosti. To je prostě nerf a nebo nic. Že jsem se nevšiml, kdo odešel. Wi-Fi nepadej. Nežer to. Ne, Wi-Fi nepapej. No, je to podobný. Papáňa! Akorát trošku jiný slovo, ale nech podá tady. To se grupač. Asi. Mulata. Ale Blacky zmačkl emergency meeting. Jo, já jsem zmačkl knoflí. Vzpomínáte si na tu obrazovku s tím DVD logem, jo? Mhm. Ono už zase trefilo roh. Co? Jo, ano. Vyhoďte ho, prosím vás. Hej, ty mlž, ty máš být mrtvý, ty vole. To je na povídání. Já vyhazuju Eleanoru, nevím, co děláte vy. Proč mě vyhazuješ? Jste byli spolu. A když jsem byla s Abigailákem já, tak proč hlasuješ? Blacky? Ano. Nehlasuj pro falšou Elu. Protože Ela byla se mnou. Přesně. V ložnici. No, já jsem viděla naposled Abigailáka, když šel s ní. Hele, prostě s Blackym jsem v ložnici já. To bude zase running joke, ty vole. Se pravděpodobně zbavíme. Mě nikdo nezná v klidu. Tebe jo, mě ne. Já bych jako mohla k tomu něco dodat, ale to už je moc blbý i na mě. Čuj.
Prostě já mám jedinou výhodu, že mě nikdo jako naživo pořádně neviděl, kromě holek na kromě jedné skupiny na Discordu, kde jsem jim poslala fotky. Kde se jako reálně posláme fotky jako sami sebe pořád. Tady ne! Ale já jsem tě viděl. Jo. Ne fyzicky, ale fotku si posílala, no. Jo. Ne, že by to teda jako něčemu pomohlo, ale... Oh. Tím teda chci říct, že mám mizernou paměť na ksichty, takže bych tím dávno nepoznal, ale... Snaží se to nějak zakryt, že? Neboj. Ne? Dementní humor, jako fakt. Nikdo se mu nesměje, jenom já. Víš? A. Vypadni. Máme tady vůbec nějaký impostor? No, jo, ano, to by byl Abigail. Impostra víc baví dělat úkoly, víš co, tak dělá své fake. Zase ten nedělá úkoly. Může dělat ty fake. Jo, ale oni se nám nevadují o ty minohry, co? Jo, pořád je mrtvý jenom Abigail. Zase dať se taková hodně zajímavá prezentace. Na téma, proč jíst donuty. Problém je, že donuty... Problém je, že donuty... Prezentace nevidíš! Prezentace na téma, jak jíst donuty, hej, prostě. Ale problém donutů je, že mají v sobě díru. To znamená, čím víc donutů sníš, tím méně donutů sníš. Neti! Jo, já jsem nějak s ním nepotkával. A hrajeme na stejném serveru. On hraje sám se sebou, to nevíte. Ne, spíš jsme zkupinkovali. Když to potom dokrát. Ale mám spousta klíčků. To ti vyjde příště. Jaký? Už nechci. Ale jak to takové zajímavé věci, co máte vy, ty moje, jsou takové co trapné. Já jsem si něco kupovala! Nemáš nárok, já si nic nekupoval, vy taky ne. Smule prostě. Leží tu v komoře, nožky má nahoře. A jako kde no. Ležel? Bojím se, že ho někdo zabil. Ale ne, já jsem... Na dvoře nad zbraněma. Jakože venku, na dvoře, v mrazu a nad budovou toho. Se to weapons nebo co. Okej. A kdo se to dovlezl do toho, do té díry tam? Kdo jen tu? No Blacky a já jsme tam stali a někdo skočil do té díry. No já, ale jenom protože jsem inženýr. Jo, já jsem právě... Cože? No ne, já jsem si právě říkala... Jakože buď je tam výmluva, anebo jako si impostor a ty to použiješ jako výmluvu, protože víš. Takhle okatě přes vám skákat? Vážně? No aby to bylo to poprvé. Sebevědomí je to nejdůležitější, ale Matty asi byl v pohodě, mě nezabil. A když mohl? Chcel bych toho u tebe, co? Matty? Jo, pardon.
Já nevím. Já přemýšlím. What the fuck? What the fuck? Je... co? Hello, proč? Darkness, my old friend. Proč? No proto, evidentně. Ale já jsem celou dobu vypadala jako Matty. A já si celou dobu myslel, že to byl Matty. Jaký je tam na to ten časový limit na toho shapeshiftera? Půl minut. Shapeshifter byl v pohodě, ale ten kill countdown mi přišel. Přišel nový, proto no. Potřebujem tolik tásků. No, 40 vteřin je tam klasických, proto je víc tásků. Mě to prostě nechce kupovat nameplate, jo, chci nameplate. Tak. Nebo kufr na hlavu, aspoň kufr na hlavu. Já si taky něco nechci, no ať zase nejste protivný, že jsem vás nenechal nakoupit. Mně se tam nelíbí ty moje věci, takže já se nechám to, co mám. Mně se líbí, jak vypadám teďko. Mně se líbí, Bob. Děkuju, zase to 2 hodiny dostane z hlavy. Ale to tady už bylo taky. Já vím právě, říkám z toho. On se to snažil dostat z hlavy do píšničku, ale já jsem to vrátila. Jako, jestli je někdo zoufalý, tak vždycky můžem přidat hů a hů a a ten strom plakal. Nebo úžasná písnička chytlá Wake me up before you go go. Ne, ten strom prostě plakal. Ty jsou zrovna dobrý, jako. Mimochodem, jak jste na tom s Vamagedu, ne? Zaumřela jsem. A ty jsi zemřela ještě před prosincem, protože jsi nepočítal. No ale teď jsem umřela znova včera večer. Někdo se mi snažil tvrdit, že před prosincem se to nepočítá. Nepočítáš to před prosincem. Nebo jako podle adventu myslíš? Ne, obecně jsi to počítal v první prosince, ne? No, dobře. Jak se tahle ta věc? Kde bydlej kons? Musíš být... Ty stejný ty, mrchy, ale to tam nejde. Ale já nevím ani kde bydlej. Úplně na piču místě. Ano, prostě. Nechce mi někdo udělat prezentaci na téma viktimologie. Jakologie? Viktimologie. Se ti docela hodí k tomu... Máme materiály z LARPu! Vím ho dost, ano. Jako to mě za téma přijde strašně zajímavé, ale nechce se mi to už dělat a mám to zítra prezentovat. Milí spolužáci a milá paní Stelko, dnes se pro vás připravila na téma viktimologie a mám velké hovno. Děkuji. Vy jste mi to dali na schvál, vy se mě chcete udělat oběť. Oběť. I rest my case. To byl hezký LARP, tam jsem byla i ajťák, co nesnáší lidi. Krásný. Pro změnu. Já bych se o rolích moc nebavil, takhle veřejně. Ano, teď velmi nesnáším lidi. Hele, zcela reálně, Abigailáku, já jsem pořád hrdý na to, že jako nakonec se holky rozhodly, že jsi větší úchyl než já, takže jako za mě dobrá. Já byl větší úchyl než ty jen z toho důvodu, že ty jsi tam nebyl. Bavíme se o rolích jako normálních rolích, že ano? Jak definuješ normální roli? Protože se měla pojmenovat na nevinná Ela. Protože další kandidáti, kteří by jako splňovali tu mužskou kategorii. Jo, jinak našel jsem ji ve zbraních a vůbec nevím. Kdo by další na výběr tam byli? Matty, Evička nebo Plachý Péťa? Plachý Péťa? Já nevím, Plachý Péťa, já si myslím, že Plachý Péťa byl přesně ten typ, který by mohl někde vexlovat nějaký jako nahý fotky svůj ex. Plachý Peťa mi přijde jako strašný úchyl, co se dívá prostě, to šmíruje a má... Plachý Peťa není úchyl. Podle mě má Plachý Peťa pedo knírek. Ale aspoň, cože? Díka, poznala ho. Blacky, hlasuj ty vole.
Jo, aha, ježiš, sorry. Tak já nevím, třeba. Ty se rozhodili. Ahoj, Zlato. Co ty tady? Nevím, mám hlad. Ano, pravdu máš. Je hlad, potřeba bych si pizzu. To zní dobře. Bože, já miluji jídlo. Ale já si v Brně asi objednávat nebudu. Jakože na to. Přesně, ještě něco chytneš. No jistě, že jsem v Brně. Ve svém letním sídle, my jsme jo? Měli, my jsme měli, no ve svém letním sídle měli jsme to, měli jsme víkendovou akci s Daphne, byla tu i Sofie. Mm-hmm. Sof vím. Ano, vím, ano, doteď jsem taky věděl, že Sof existuje. Teď jsem ji konečně viděl, nebo teda ona spíš viděla mě, protože my jsme hráli deskovku a ona na nás 11 hodin koukala. Protože samozřejmě Yama to vytáhl 11 hodinovou kampaň ze Star Treku, víš co? Sof znám. Každopádně ano, viděl jsem se Sof, takže existuje, je to živý člověk. My jsme ji viděli v Praze dokonce. My jsme s ní byli dokonce na 17. Právě, my jsme s ní pochodovali. Ježišmarja. Nebo něco. Ona měla pochodovala s kufrem na Vyšehrad. Nezapomenutelný zážitek. Zjevně. Já jsem zapomněla, že jste skoro všichni z Prahy. To není pravda, já jsem třeba všude zdejší. Mě nechtějí vůbec nikde. Ne. Špatný sny? Špatný svědomí? Jo, ale já teď už vlastně nic nepovím. Pravda. Ne. Jo? Doufám, že jsi dobrá. Proč? Ty jsi... Záleží, jestli mám na půdu. Pořád nepoznám, jestli jsi dobrá. Není mu nic. Je mu hodně. Ne. Ty nedecháš být. Jokirara! Jokirara z bezvodní. Fuj. Ne. Tak to je jasný, rychle zmáčkněte knoflík, je to Kirara. Kde je knoflík? Proč bych to měl být já? Já jsem viděl, jak jsi děsil. Já neděsím, já jsem hodnej. Jo, ty, já začnu. Mě teda děsil někdo úplně jiný, jako jo? Blacky. Proč za mnou jako běh? Gradien. Jo? Podle mě je to Kirara, protože tam fakt jako oblejzal dost nepodezřele. Aha, Blacky za mnou. Ne, Blacky, tak jako, já oblejzám tam... vždycky podezřele, promiň, ale já jsem Blacky, já jako... tak to jako, jinak ne to. Myslím, jako Blacky za mnou fakt běhal, fakt by to bylo hodně nepříjemné, musel jsem běhat kolem stolu s chemikaliema a myslel jsem, že to poliju. Co jsem provedl já? Lol. Já ti zachránila život! Ano. Děkuju! A byla si u toho tak hlasná, že fakt ty jsi zkoušel pro kecneč. Já jsem si říkala, proč jako tak se bujáře jako vyjadřuje. Sebe, jo. Mně to došlo samozřejmě až potom. Je úplně halo. Ty mě chtěl prostě normálně zabít jako v laborce. No. Tak aspoň bych neumřela venku, nebyla by mi zima, víš jak. On tě téměř zabil v laborce. Ano, ty jsi na mě hodila andělička. On tě fakt kuchnul. Ano. Já jsem tě kuchnul, objevil se tam štít a já jsem musel počekat dalších 40 vteřin, než se proto jsem tam s tebou běhal jak kokot. Protože jsem čekal 40 minut a věděl jsem, že už jsi mě viděl, takže tě musíš 40 minut.
Aha! Ok, Guardian Angel mě baví. Jo, to je fajn. Takže nejdřív musíme zabít, víme koho, aby nás ochraňovalo. Bude kýt za ten klíček? To nemáš napovídat. já jsem zjistil, jak fungují ty role u crewmateů. Byl překvapený. Jelikož... Jakou máš? Mám roli, ano. Gratuluj, Alok. Gratulujeme. Pro boha jen to. Třeba má roli jako shapeshifter, víš? Ne. For sure. Mě by zajímalo strašně, jestli dáváme každý ten klíček do jiné, jako té dírky klíčové. Ne, všichni dávají do první. Já jich dávám vždycky do stejný teda. Velmi doleva a velmi nízko. Jo, jakože já tak doleva doprostřed, ale jako přemýšlela jsem, jestli každý dáme, jakože všichni otvíráme bránu někam do našich srdcí nebo tak. Co? Vy určitě zase nevíte, jak to... Jak to spravuje. Já jsem byla už fakt blízko náhodou. Já chci aspoň cenu uznání, já to skoro udělala. Dobře ty. To je tvá cena uznání. Dík. Nemáš zač. Můžeme tě poplácat po hlavě. To byla moje cena. To byla moje cena uznání za obvykle za jako skoro udělal, ale. Beru. Pad. Tak. Co je zase tohleto? Aha. Je zase nějaký divný novej tento. Nevím, je to, vypadá to jak nějaký alarm, má to i divný táhlo, pak to něco chce a nevím. Obrož, jdem se podívat tady. Takovéhle. Is it? Asi jo. Aha, reboot Wi-Fi, děláš si prdel. Nějaký Wi-Fi jdu na pokoji. Máš rebootovat na týho kočku. Dej jí nový boty. A jinak bych vám chtěl... Wait what, to vlastně nic. Co bys nám chtěl? Já bych vám to chtěl. Ne! Ona je mrtvá! Ona je úplně mrtvá! To ti nemusíš líto. To jsem vám chtěl říct, jelikož jako doktor vidím vitals, tak jsem... Já jsem měla takovou radost, že vím, že není impostor. dovol, abych ti řekl, že už to víme taky. Vagaga na začátku odcházel bez klíčku. To byl Vagaga, já jsem si nevšimla, kdo to byl, já si pamatovala zhruba zelenou. Ale jo, byl to Abigail. Já ho neviděl, já si klíčky řídím... No, tak jděte do prdele třeba. Musíš dělat, že ty klíčky máš prostě. Já se řídím. Ale já je tam mám, ale já jsem prostě, já se neřídím podle mapy. Já čumím po těch, co svítí. A já jsem se spavnul dál od těch klíčků a nesvítili mi. Ale já jsem běžel do prdele. Já jsem tak rád, že jste si všichni vzpomněli na Abigail a ne na to, jak na mě metýřval Blacky, co ty klíčky? Na tebe jsem se taky pamatovala, ale na to jsem opravdu až moc zaujat tím, jak ti to sakra funguje. Já jsem byla dost krát doktor. Protože já mám úplně ty samý úkoly, co bych měl jako crewmate, takže já jsem ty klíčky taky jakoby viděl na mapě, ale až na mapě. Kámen. Je to strašně cute. Kde berete ty cute věci? Galadiny. Co je cute? Moje cute Max. Kirara měl takové jakože roztomilé růžové tvářečky. Kirara je kawaii? Ano, to je za ledviny. A Z?
za ledvinu. Proč Blky vypadá jako hovno? Kdybych měl kilo pokaždý, když mi tohle někdo řekne. Tak bys měl kilo. Kdybych měl 2 kila, což není moc, ale stejně je divný, že se to stalo dvakrát. Víš, jaký by byl problém to zubnout? Já vím, že je mrtvý, ale kde je, prosím tě? Já jsem ho našla, jak když jdeš opravovat světla, tak potom jak je ta chodba dolů. Já nevím, prostě, co to je, ta chodba dolů. Nikoho jsem neviděla, jenom vím, že Teskond dělala se mnou ten task s těma kanistrama, takže si myslím, že Teskond je nevinná. A Metý přišel opravovat, myslím, že to byl Metý, ten Tyr, ty koms. Ne, Kirara opravoval. No, ale já jsem tam stál, abym přišel. Já byl na posledním levelu Simon Says. No, vidíš, prdele. Simon je hnusný. To jsme byli hodně, no. Abigailáku, já se moc omlouvám, že tě má smrt tak strašně jako otrávila a zkazila ti práci, jo. Až budeš živej, tak tě voutím. Jen abys to věděl, jo. Ech. Jednou. Jednou jsem impostor a vy mě poprvé Kiraro, ale já ti to odpouštím, protože jsi přitom byl fakt kavají. Já jsem prostě velice zrelaxovaný moravý doktor. Zrelaxovaný, jo, no, vypadáš tak. Velmi chill. To je tak, když Mordor rozhodí na Havaj. Je půl jedenácté, už neznám, co dělat, hej. Jo. Co dělat, co jako? The Almighty God is among us. Zítra vstávám. O půl sedmé. No jo, já už zítra nemám odpolední a zapomněla, jaký to je. No by ještě tak jako nebyl problém vstávat, jakože to a pak jít normálně, jakože do školy, ale tam jde spíš o to, že já mám pak ještě dobrovolnictví a než já budu doma, tak bude 8 hodin, prokud pro mě můj přítel nepřijede, takže nula. Já ještě jako člověk, co se většinou dostává domů spíš v 10, hele, 8 dobrý. Dneska jsem jela a říkám, musím stihnout tramvaj prostě. Teda ne tramvaj, autobus. A autobus prostě jel 22 a prostě tramvaj tam je měla být 22. Ale tramvaj, ta svině, měla zpoždění. Takže jsem to samozřejmě nestihla. Takže jsem čekala 20 minut v zimě, když sněžilo. Venku na zastávce a nadávala jsem. To jsi ležela vlevo při odchodu z té levý věci, co se musí dělat, když se dělá za sabotáž. Vlevo nahoře. Já jsem zaseklej úplně dole na jihu a tam teda jako jsem nikoho ani neviděl teď.
Já jsem teďka v laborce. Laborce tam dole, jak jdete přes to, no, přes tu místnost, kde se na vás kouří, tak uprostřed. A nahoře někdo byl v medbay, a nevím, kdo to byl, jestli to já byl. Já jsem byl v medbay. Že jo, když jsem myslela, takže... Bych to typovala prostě na Blackyho jenom tak. Jenom tak. Jenom tak Blacky. Myslím, že změnil barvu. To, že je naživu. To je podezřelý prostě. Jestli, tak to teda, v tom případě teda jako na trus jdeš ty, jako. Ne, prkně mi bylo. Shit. Jak se tomu říká, všechny jsme to. Nezahrám si tu schovku. Když mi řeknete, jak to nastavím, tak klidně. Viditelnost minimální. A neohlašujte, když někdo umře. Nehlásí se mrtvoli. A nevím, jak je to skill timeama a s táskama. Tak tásky neděláme, ne? Aby jako impostor pomohl. Tásky děláš. Jelikož jo? Tak ti vyhraje posádka, když dodělají svý tásky. Čekat, vizual tásky ne. Čekat, já zapnu recommended, takže ty původní tásky jak jsou. Kill distance, kill cooldown, imposter. Všichni mají vizi na minimum? Ano. My máme vizi na minimum, ne? Impostři mají na ne, maximum. Impostr má na minimum, jelikož jak se před ním jinak schováváš. True. Dobře, všichni mají minimální vizi. Jeden impostr, základní tásky. A na začátku ten impostr zahlásí, že je impostr. A ještě prosím chvíličku, musím odpovědět. Jo, a vypnu role. Půjdou nejak? Se nehejbe? Teď je na minimum, což zní valid. Prosím, zrychli nás na 1-2, jinak mi jebne. Dík. Yay. Jo. Tohle je lepší. Tohle je lepší. Naraží do stěn. Ne, jako nemusíme na vžum. Tak jo, startuju. Vžum. V-ž-u-m. Ano. Takže impostor říká, když je impostor, okej. Okay. Ano. Nejsem impostor. Nejsem impostor. Taky ne. Mety je. Aha, tak je. Mety, jo? Okej. To je hrozně málo úkolů.
too easy. Štěstí. Měl cooldown nebo? Ne, co jsi dělal? Ne, já jsem to akorát nestíl. Když jsi mě zavřel. Jo, že tě zbrazil do metýho, chvilku jsem se zastavil a potom jsem začal zdrát. Když jsi mě zavřel. Ale až pak, to už mě musel honit. Jsem stále jak tvrdý Ypsilon. Tak to nefunguje? Ne. Tak měkký Ypsilon. Jsem impostr. Kdo? Vagaga. Nebigilák. Okej. Vagaga. Co se rozbil? Jo, nic se nerozbilo, mě se ukazuje šipka, že mám někam jít, pardon. A není jednodušší prostě vejít duch? Je. Ale když umřou všichni, tak nevyhrajem. Jako podle mě je to dost jednoduchý bez těch duchů. Epigailak vzdol, zapnul větrák na notebooku. Ne, that's not me. To je. Ah, sorry. Smím sabotovat, nebo ne? Nevím, třeba, nikdy se ne to. Třeba zasnout světla, nebo tak? Můžeš zasnout. Můžeš to zkusit. Dobře, tak já zhasnu. Wow. Oh shit, teď už vidím absolutní hovno. Ty jsi tam na mě čekal. A já viděla nice. Hovno. Ne, já tě viděl na kameře. Tak to je nejhorší. Když je kompetentní kýle, tak to jde. Jinak, já mám jinak to byl jeden můj poslední task. Můj ještě. Já jsem teď poběžela splnit věc. Mně taky chyběl poslední task a zrovna jsem ho dělala, takže. Taky, tak ne. Než bylo to, ale já byl duch. No. No jako dělala jsem ten task jako duch, no. Ale... Jasně. Kde je tady moje krabička, takže. Ty máme hezký, já už si nemůžu kupovat všechno, tam činný do prčic. Marko, já se můžu kupovat, ale nic z toho se mi nelíbí. Já nemůžu kupovat nic, já mám tam činný všechno. A co když si vykoupím všechno, domkne se jako něco novýho? Ne. Ne, musíš si koupit buď za ledvinu, nebo za nebo za kámen. Hlavně jmenu další věci na nákup. Chci si koupit věci, které si pak budeš moc kupovat. Hele, a já jsem asi vyhraná. Takže jsi vyhrála? Já už mám asi dost. Ono je taky 10:45. Já v 11 chodím spát, takže já vám děkuji. Já už mám docela hlad, takže... A udělám táta. Moje výpočetní úloha stále nedoběhla. Abigaila, no, máš hlad. Cože? Abigaila, jako máš hlad. Mám hlad, no. Jadu najít ten shop, kde se budu kupovat za ledvinky. Kiraro, máš taky hlad? Potřebuješ ty 400 ledvin na další krabičku. Takže mám. Kiraro, máš taky hlad? Jako těch fazolek? Zase mám. Musím odpovídat? Musíš. O tom je ta hra. No ne, ale zašupal bych si. Cože?
Proč jsem slyšela jenom tu hlavě? Já nevím. Teď já jsem za největšího uchyláka, jo. Možná jsem to nechtěla vidět. Co, že Kirara nemá hlad? Ne. Kirara, ty jsi prostě... Já jsem hrozný. Slyšela jsem trochu jinou věc, ale to nevadí, protože každý z nás má určité potřeby. I ženské mají takové potřeby, to je největší taková věc, co mý spolužáci doteď nechápou, když ženská tady tohle řekne. Ano, potřeba mít hlad, přesně. Ne, spíš jako, že ty to běžně řešíš se spolužákama? Jo. Aha. Já se bavím s klukama, víš, takže... To neznám. No. A moji spolužáci jsou trošku takový jako...